Evet, bu gitti ya. Musíš přepsat na bílou, jo? Pokud měl, no. Je to více jak 50%. Tak ona říkala, tak na takový věc, že se ona děje, ne? Ale nesmí narazit na debila policajta. Když narazíš na nějakého rejpala, ale... A jakoby ani pokutu by ti za to neměl dál, protože to vlastně nějak ani nesouvisí s technickým stanem vozidla, ale bárba. To vlastně to nevím, nevím, no. Víš, že tady je málo místa, ty jo. Kaž, pracuješ. Ty kaž.